Teď vám trošku ukážu, jak se tadyhle ta pojebaná sedosrdbika rozdělává, tadyhle ta mechanika. Nevím, jestli tam bude všechno vidět, protože ten náhled, mám to tady opřený, no, takže hele, první musí jít dolů od té mechaniky tlačítka. Spodní šroub, jo, povolit. Tak, jo, vyjmout lehce jenom tohleto, odložit. Zůstane vám tady ten bazmek celý. Ten drží vlastně přední plech, ten je na 4 šroubech, na tadyhle klasických, 3 jsou krátký, obyčejný, nějaký ty centiáčkový a jeden tadyhle ten je dlouhý, ten vpravo nahoře, to je dlouhý šroub, který proniká přes celou tu. No, hele, a tady teď je to úplně jednoduchý, opravdu lehce vzít, nadzvednout, vytáhnout hlavně z kapsteinu, že jo, z osičky a jste na té mechanice. Ta mechanika prostě za trest, jo. Tady to je ta v minulém videu vzpomínaná gumička, prostě pakárna opravdu. Hodně záleží tady na té kladce a taky hodně záleží, když uděláme pauzu, tak opravdu hodně záleží tady na téhleté pružině. Tady, když je vytahaná, tahle ta pružinka, tak vám neudělá dobrý přítlak na hnací trn, jo, a tím pádem to je všechno vníveč. Takže vlastně kapstein pohání tuhle spojku, spojka pohání ten trn celý. Proto je tak důležitý tady to napětí, a není silný to napětí, ale ani slabý. Musí to být takový prostě fórový, no. Jo, tady ta gumička je celkem fukt. Tady na té nezáleží, tak až tam může být i gumička do vlasů podle mě. Ale tahle to je opravdu mrcha. Pak samozřejmě tady to bacha, vám nevyskáčou všechny tyhle plechový zrůdy. Protože tam, když pak se to snažíte smontovat dohromady a máte to někde povyskočený, tak je to ta největší volovina, protože to prostě nejde to nasadit. Jo. Jinak všechno jde v pohodě rozdělat, tady ty čepičky, že jo, ty se dají dolů, vytáhnete, vyčistíte, pak už to je jednoduché, když už to rozděláváte po 30, tak to je v pohoda, ale jo. Taky tady bacha na tu pružinku, ta ráda vyskakuje, jo. Ta moc ráda vyskakuje, takže tu si ohlídejte. A jináč jako všechno pohoda. No. Tadyhle to rádo vyskakuje, jo, to tam je jenom jen tak nasazený. A jinak tady k hlídání ho moc není. No. Tohle to jsem měl celý rozdělaný, tam fakt musíte vyčistit úplně všechno, protože ten zanesený lůj, ten tomu dává zabrat. Tady taky, no. Tady jsem to všechno odmazal, vyčistil, od oleje, zbavil prostě oleje, je to téměř na sucho teďka, jo, a funguje to líp, než to bylo namaštěný od toho předchozího majitele. Stejně, když jsem to pak složil, zjistil jsem, že to lehonce kolísá, nevím, jestli to je teda kladkou, jako rollerem, nebo nevím, prostě malinko to kolísá. Jo, na to pak mrkneme ještě v dalším videu.